Právě jste spustili náš pořad. Možná nevědomně, omylem nebo schválně. Sledujete první díl z brusu nové řady streamového seriálu Interview s Tomíkem. A nyní začneme znělkou. Ahoj Tomíci. V premiérovém dílu druhé řady Interview s Tomíkem představíme hlavního vedoucího našeho čilého a všestranného vodáckého oddílu Tomáše Budiánka. Oddíl Hronovských lotrů je nositelem Stříbrného hořce za práci pro handicapované. Tomáš Budiánek, zakladatel a hlavní vedoucí vodáckého oddílu Tom Lotři, odchoval několik generací vodáků a dobrých lidí. Tom je schopný organizátor akcí a vzor nejen pro děti v oddíle, ale také pro mladší kolegy vedoucí. V roce 2011 obdržel ocenění Domu dětí a mládeže Déčko Náchod za dlouholetou dobrovolnickou činnost. V roce 2017 získal Tomáš Burjánek ocenění města Hronov za mnohaletou práci s dětmi. Patřil k organizátorům zdařilého asociačního sněmu v roce 2017, kde oddíl Lotři získal spolkové vyznamenání Stříbrný hořec. Jeho oddíl dlouhodobě pracuje s handicapovanými lidmi, a to zejména v náchodském stacionáři Cesta, například na projektu Lotři na dobré cestě. Oddíl Lotrů se nikdy nevyhýbá práci. Spolehlivě pomůže se dřevem či sekáním trávy na dědovské chalupě. V roce 2017 Lotři zvítězili v charitativní soutěži Brána k druhým. Jaké byly tvé začátky v oddíle? Dítě jsem chodil asi 2 roky do Sokola, ale vedli to skautský vedoucí, takže to byl takový vlastně pseudoskautský oddíl vodácký a pak vlastně až jsem do Loděnice do vodáckého oddílu. No já mě to přijde, že jsem Tomíkem od jak živa. Ne, my jsme v 91. roce vlastně hledali pro oddíl nějaký spolek, který pracuje s dětma a asociace se nám taky zála jako nejlepší z toho. Takže vlastně tak. No. Co je náplní činnosti Lotrů z Hronova? No od toho základu, což je to vodáctví, to je vlastně naše priorita, tak výlety do skal, výlety do přírody. Tím, že jsme na malém městě, tak pro děti je lákavý třeba výlet do nějakého většího města, ať do Prahy nebo do Brna někam. Skály, teď poslední dobou při výletech hledáme kešky, protože je to zase taková trošku pro ně nová motivace, cyklovýlety. Děláme nějaké akce s rodičema. Děláme pravidelně tábory, nejenom teda hlavní letní, ale i jarní podzimní tábory. Co ti práce s dětmi přináší? Asi tu různorodost, být v nějakém kolektivu, pro mě už dneska možná i mladších lidí, že to mě docela nabíjí energii. A i ten kolektiv vedoucích vlastně vznikla kolem toho prostě parta lidí s nějakým podobným zájmem, podobnýma názorama, takže asi hlavně právě ta parta, no. Protože děláme jako společnou věc. Jaká je náplň hlavního vedoucího? Tak asi nějakou koordinaci těch společných cílů a zájmů. Tím, že už máme dneska dost vedoucích mladých, tak je potřeba občas ty akce nějak koordinovat. A asi hodně naslouchat tomu, co oni chtějí, nějaký vnášejí prostě nový prvky, nový názory do toho oddílu. Takže občas i nějakou toleranci z mé strany, abych ty názory byl prostě schopný akceptovat a moc jim do toho nemluvit, pokud si vymyslej vlastní akci. A pak občas nějakou administrativu, ale není to tak hrozný. Váš oddíl má mnoho mladých instruktorů. Jak nastane přerod dítěte v mladého vedoucího? Mladší vedoucí a instruktory si vlastně vychováváme sami ve svém oddílu, většinou to jsou prostě naši odchovanci. Takže znají ten oddíl, znají tu filozofii. Občas některý z těch mladších členů, třeba těch 15, kteří odejdou, tak se za 2, za 3 roky vrátí. Většinou to je právě kvůli tomu vodáctví, začnou jezdit na vodě a
pak se k tomu přidá to, že nám pomáhají s dětma. Používáte v oddíle moderní technologie? No, používáme teď poslední dobou geocaching. Dost tradiční akci máme před Vánocema LAN party, kdy umožňujeme dětem hrát společně v klubovně nějaké počítačové hry. A jinak se snažíme nějak s dětma domlouvat, co se týče používání mobilů a tohohle toho. A občas používáme nějaké aplikace třeba na výběr her, které jsou na mobil dneska dostupné, takže asi v tomhle duchu. Jaká je lotří perspektiva? Tak já myslím, že snad vzhledem k tomu, že máme dostatek mladých nadějných vedoucích, takže věřím, že dobrá. Takže postupně si to nějak přebírají ten oddíl, ty jednotlivé akce už začínají organizovat sami, tak za mě je ta perspektiva dobrá. Věřím tomu, že to bude fajn.